Goat Simulator 3 je přesně ta hra, u níž jsme se při pohledu na ní museli zeptat prostě proč. Ne, doslova. Why? Just why? To bylo předtím, než jsme měli možnost si zkusit a vlastně zjistit překvapivě komplikovanou odpověď na takto jednoduchou otázku. Hlavní záhadou je ale samozřejmě číslovka v názvu. I když je Goat Simulator 3 celkem dobrým vtipem, který nutí ostatní se zamyslet nad tím, jestli vůbec Goat Simulator 2 existuje, má to i svůj poněkud tragický původ, protože druhý díl kdysi opravdu existoval. To je takovej vtipný příběh. My jsme vlastně Goat Simulator 2 udělali, ale servery se nám zničily, takže jsme o všechno přišli. Takže Goat Simulator 3 vznikl vlastně z toho, co si z druhého dílu pamatujeme. A snad se nám podařilo alespoň uchovat myšlenku toho, co Goat Simulator 2 bylo. Ale zařaďme trochu zpátečku. Pro ty z vás, kdo vlastně vůbec neví, o co jde, se dá Goat Simulator popsat nejlépe jako takový akční plošinovko-adventuro-simulátorový sandbox. V němž v roli kozy děláte kraviny a prasárny. Jádro prvního dílu bylo replikováno i ve trojce, ale zároveň bylo víceméně strojnásobeno. Single player byl doplněn o kooperaci. Z jedné kozy se staly hned 4. Do toho si přičtete větší mapu, více miniher a zkrátka více možností. Navzdory všem zvětšením, ale vývoj za to největší považují právě multiplayery. Obzvlášť ten prý bylo těžké zprovoznit ve hře, která si natolik zakládá na poměrně nekontrolované fyzice. Samozřejmě multiplayer je asi ta nejdůležitější novinka, řekl bych. Zlepšuje všechno a posouvá to na další úroveň s dalšími novinkami. Takže bych řekl, že ten je vůbec nejdůležitější. Po stránce samotného vývoje to byla noční můra, protože je to fyzikálně založený titul a multiplayer a je vážně těžké zajistit, aby to fungovalo a taky byla zábava. Ve stylu podobných her ale kooperace pro 4 hráče nabízí i možnosti, jak spolu soupeřit. Navzájem si tak můžete vyzvat a zápasit proti sobě, nebo třeba spolu ani pořádně nehrát a každý si může jít dělat, co si víceméně zamane. V rámci multiplayeru nebudou chybět módy jako King of the Hill, The Floor is Lava, Car Derby, Prop Hunt, Headsplat, kde se snažíte narážením hlavy o předměty napravit svět, Hoofball, což je v podstatě fotbal, nebo Prop Golf, kde hrajete golf s bůh ví jakými všemi předměty. Chceme, aby hráči zůstali spolu, aby šli a dělali různé questy společně. Ale taky chápeme, že OK, 4 hráči si prostě půjdou kam chtějí a budou si dělat a prozkoumávat, co chtějí o samotě. Takže jsme dali hráčům možnost se snadno teleportovat k ostatním, ale nikoho k tomu nenutíme. Kromě hromady aktivit, ale vývojáři nezapomněli ani na to, že by někteří hráči chtěli zpomalit. Těšit se tak můžete na kozí hrádek sloužící jako vaše určitá základna. Tu se budete moci postupně vylepšovat plněním řady úkolů, které, jak si asi dokážete představit, nebudou představovat úplně kdo ví jak hlubokou část hry. S tím se ale pojí i celý systém postupu hrou. Jde sice o ryzí sandbox, ale padlo i takové rozhodnutí, aby hra nabízela sérii úkolů, které mohou hráče vést nějakým směrem kupředu, pokud bude chtít. Chybět přitom nebude ani systém vybavení, díky němuž si postupně můžete vaší kozu vylepšovat a vizuálně upravovat. Těšit se máme na něco přes 350 předmětů. A pokud jste divní a za kozu hrát nechcete, budou k dispozici i vysoké kozy. Takzvaně něco, čemu lidé říkají žirafy, anebo naštvané kozy, respektive nosorožci. Starý systém mutací je vyměněn za sloty, takže si na svoji kozu můžete nasadit různá vybavení. A taky je tu i systém postupu, který se tak trochu dá nazvat jako příběh. Není lineární, pořád je to sandbox, ale trochu vás to navádí. Celý sandbox jsme nadizajnovali tak, že se vás vlastní systém postupu snaží nabádat k jeho hraní, abyste postoupili v průběhu s vidinou nějakého konce. Nejspíš nám dáte za pravdu, že tohle je přesně ta hra, která mluví sama za sebe. Ta hra, kterou si musíte zahrát, abyste pochopili, že i když je to úplná konina, tak je fakt zábavná a něco do sebe přece jenom má. Násterkou to během našeho krátkého hraní extrémně bavilo, ať se jednalo o útoky elektřinou, vystřelování do atmosféry,
kariéry, anebo jen možnost vynutit si, že na vás někdo nasedne. Netvrdím, že ve hře strávím 350 hodin, ale na pár večerů s přáteli rozhodně zabaví. A hlavně se všema těma bugama, teda featurema, teda... No, necháme to radši vysvětlit vývojáře. Jo, to vždycky bylo docela těžký. A taky to je něco, co chceme v Goat Simulator 3 mít, protože to je zabugovaná hra. Má to mít takovej ten nádech nedokončenosti. Ale vědět, kdy je něco až moc velký bug, to byla obtížná část. A upřímně to bereme pocitově. Pokud hrajeme a ten bug se nám líbí a je to vtipný, tak proč bychom ho prostě odebírali? Ale pokud tu hru zničí, tak se s ním rozhodneme něco udělat. Vývojářům rozhodně přejeme úspěch, alespoň srovnatelný s prvním dílem. Řečeno nám totiž bylo i to, že mají spoustu nápadů a není tak vyloučeno, že se do budoucna dočkáme i různých DLC. Ale to uvidíme, až hra 17. listopadu potažmo novembra vyjde.